Ahoj lidi, mé jméno je Matej a já vás vítám u prvního videa, kde vás naučím, je to prostě tutoriál, kde vás naučím, jak si udělat v Minecraftu šachy. Už jsem to jednou natáčel, ale bez zvuku, tak jsem se rozhodl, že to udělám ještě jednou, ale se zvukem. OK, takže já si vezmu věci, které na to budeme potřebovat. Dobrá, celý přístroj by měl vypadat nějak takhle. A prostě ono, tady jak je ta helma, tak ta bílá vlna tam natlačí, prostě tady dáte, hej. To je strašná čína. Skáváme jiný aktivátor. No, jak víte, a už to nám prostě natlačil. No, když to dali jinak, tak prostě to bude napravení a prostě už si to nějak prostě uděláte. A prostě teď si ukážem, jak byste to měl postavit. Takže uděláte si jednu díru, vykopete prostě OK, v pohodě. Easy business v Minecraftu. Teď si dáte 2 bloky nahoru, OK. A myslím, že teď už tam dáte tu vlnu. Ale mezi tím tam musíte dát prostě ten stojan a tu čepici. Musí být tahle, protože jinak to neudělá. Vidíte ty kostky a tam jde ta bílá a jinak vám to prostě neudělá. OK. Takže teď si musíte udělat 1 a 2. Teď vám to ukážu, jak to má vypadat. A uděláte si jednu sen a dáte tam ten piece, prostě ten dispenser, nebo jak se tomu říká, a stlačíte to. Dáte páčku, jak uvidíte celý hotový stroj, jako byl tamhle. Tlačím. A řekl jsem si, že tohle byl strašně krátký tutoriál, takže vám ukážu ještě, jak si postavit strašně rychlej dům a budete mu potřebovat jen fakt strašně pár věcí. Takže ukážu vám to teď. OK, jak vidíte, prostě úplně primitivní 3 věci a máte strašně easy business dům. Uděláte, jestli si to dobře pamatuju, 2 díry, prostě teda 3, třetí dáte podhoubí, dáte tohle, easy business, uděláme takhle, tohle rozbouráme, uděláme hoplice, tohle dáme, a už máme dům, prostě, a teď vám to ukážu, jak to může vypadat dobře vybaveně. No a takhle nějak už by to mělo vypadat vybaveně, prostě už jsem to tady udělal a prostě nějak takhle mě to napadlo, vypadá to strašně libec, ale tady to možná se vám líbit nebude, prostě ten padl mít představ, jak se líbí. No, máte tady ještě trošku prostor, tam nahoru si dáte gladstone, no a prostě máte gladstone a máte to strašně super. Okay? A taky krátký tutoriál, takže vám udělám ještě jeden. OK, uděláte si prostě nějakou díru, libovolně velkou, prostě jezero, ať to je jezero. A rovnou tam naléte vodu, jakkoliv tam naléte. A vypadá to fakt dobře, je to taková okrasná, vypadá to, já nevím, prostě je to okrasné. Tak, a vy si dáte takhle jednu díru do toho, říkáte tady. A teď začnete. Aha. Hop. A jdu. Aha, tak to jsme trošku pokadili. Tak tu díru ani tam asi teda tentokrát dělat nemusí, to musí. Tak co je to za problém? Aha, OK, já jsem si to neuvědomil, to jezero tam nemá být. OK, tak znovu. Uděláte si díru, hop a jedu. 1 a musíte se prostě nějak klánět. Aha, tak 2. 2, 3, 4, 5. Teď se zničím a vypadá to strašně líbově a myslím, že teď už bych tam nějak šoupnuta voda. Jo! Jo! Jo, jo. A nevím co, ale já vím, že se nám ještě tak nějak mohla dát ta torče, ale to si nepamatuju. Možná. Ale to je strašně číně. Fakt, to je, no prostě takový tutoriál, jak se udělá. Prostě nějaký tohle s tomu, nevím. A teda takhle, tady do mého ohlašujícího a teda doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, když nemáte, tak tady tohle odběr a já se s vámi loučím. Čau.